stanice Břeclav. Osobní vlak číslo 3621 vyjde z Ústí z Podčeští na pátou kolej. Vlak dále pokračuje jako spožděný mezistátní vlak RailJet číslo 79 Indomona společnosti České dráhy ve směru Graz Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 15 hodin 55 minut. Werte Fahrgäste, zum zweiten Bahnsteig, Gleis Nummer 5, kommt der verspätete internationale Zug RailJet Nummer 79 Niederbona der Linie EX an der Gesellschaft des
Platz. Und Gott, ich bin der Herrscher.